to zvíří, ale pořád ho fakt. Dneska jsme připravili pro děti z Desný dětský maškarní karneval ve spolupráci s Rýdlovou vilou v Desný a my jako divadelní soubor Bojan Desná Mladá Halus. Pro děti je tady tuna písniček, spousta her, soutěží, dovedností a samozřejmě pro ty nejšikovnější i ceny a doufám, že se pobaví i rodiče. No a co říkáš účasti a dětem? Účast je hojná, jako naštěstí každý rok, protože se jedná o tradiční akci. No a děti jsou naprosto fantastický a myslím, že to s nima užijem pěkně.
Máme tady 10 let. Samozřejmě doufám, že tady byla protekce mezi Piráty. Gratulujeme Kovbojovi. I Pirátům a Číňovi.